Tento pořad vám přináší Fantazimag, nejčtenější médium v oblasti fantastiky. Phantom Print, přední české nakladatelství sci-fi a fantasy literatury a fantasyobchod.cz, největší e-shop pro všechny fanoušky fantastiky. V neposlední řadě bychom chtěli poděkovat všem našim patronům na startovači. Moc děkujeme. Tak, dobrý den, dámy a pánové, krotitelé, krotitelky, draci a dračice. Já vás vítám u dnešního 23. dílu Backstage, ve kterém si budeme povídat o našich nadcházejících one-shotech, a to je Cyberpunk a vánoční one-shot, který nás čeká každou chvíli. A dnešním hostem společnost mi dnes bude dělat Laco. Čau, Laco. Nejsi slyšet, máš mutlý mikrák furt. Teď už jsi slyšet. Čau. No. Jsme tady. Cyberpunk nás čeká zítra. Chtěli jsme to dělat trošku dřív, to je ten podcast, ale nakonec jsme to udělali takhle. Ty budeš náš GM, to asi už můžeme říct, že jo? To si myslím si, že kdo sleduje, tak ví. A já bych chtěl, kdyby si byl dneska schopný začít tím jako cyberpunk pravidla. Je to něco jiného než D&Dčko, co máme od toho čekat a tak dále? Jasně. To jsou vlastně jako dvě separé věci trošku. My totiž pojedeme podle stolního RPGčka, který se jmenuje Cyberpunk Red. Který vlastně se vydalo taková jako reedice, aby bylo víc jako nalíplý na ten Cyberpunk 2077, protože původní Cyberpunk, jestli se nepletu, byl 2020 a lidi z CD Projektu vlastně to jako posle dál do budoucnosti a dali tomu pár jako různých jako spinů a podobně. My jsme hráli s kamarádama vlastně od stejné firmy, tak jsme hráli a má to stejné pravidla, což díky bohu za to, aspoň protože všechno děláme na poslední chvíli, tak to mi docela ušetřilo času. Jsme hráli Zaklínače stolní RPGčko. A za mě je to strašně špatný systém. Jakože ty jsi říkal, že to je hodně hardcore, že jo? No, tak? Je to moc čísel, snaží se to být jako tak strašně moc realistický, že jako je to cool, je to fakt realistický, ale je to hodně házení a je to nuda minimálně na stream. Normálně, kdybych to hrál, tak mi to nevadí, to myslím, že naopak je musí být super, ale pro stream to nejsou vlastně dobře udělaný pravidla. Takže já jsem se rozhodl, už jsem to jako konzultoval s pár hráčema dneska s tebou, že jo, s Matyášem jsem to konzultoval včera. Uděláme to tak, že na skilly, jak jsou lidi běžní třeba v D&Dčku, jakože třeba budete si chtít někam hacknout, něco přeskočit, někde jít jako ve steltu, si normálně budete házet, to je v pohodě, ale souboje, protože jsou trošku komplexnější, tak uděláme, že si předházíte ty čísla dopředu, budete mít už sečtený, budete mít už hotový a když bude souboj, tak si budete jenom odškrtávat a vlastně uděláme vždycky jedno kolo, který si vyřešíme nejdřív číselně a potom já ho popíšu občas s vaší pomocí vlastně jakoby filmově, že to bude opravdu jako znáte z filmu, takže budu normálně říkat jako různý detaily, co se děje a podobně, což by mělo být filmový i vlastně ten Cyberpunk zítra jako celý, že by to nemělo být takový to, co znáte, je to trošku experiment za mě, myslím si, že to k tomu žánru sedí, že to opravdu nebude takový to, jako vyjdete ven z domu a nastupujete do auta a odjíždíte pryč, ale bude to, otevřou se dveře, vycházíte z domu, pak najednou záběr na kolo, který se protáčí, protože někdo dal hrozně moc, jako dupnul na plyn a to kolo se škvaří a najednou se to auto rozjede, pak celek, vidíte, jak to auto mizí v dáli mezi velkýma mrakodrapama Night City. Takovým způsobem bych to chtěl spíš vlastně jako vyprávět, že vy budete mít pocit, jak vy jako hráči, tak naši diváci, že jsou víc jako ve filmu a ne jako ve nějakým stolním RPGčku. Chápu. Cool. A jinak jako kostkově, když jsme to tam se neházejí žádný 20 stěnky. Ne, jsou tam 6 stěnky a 10 stěnky, takže to je docela jednoduchý. Tam jako ty pravidla nejsou složitý, ty pravidla jsou jenom nastavený bohu
bohužel tak, že je tam jako hodně sčítání a odčítání. Jo. Není tam bohužel žádná výhoda, nevýhoda a podobně. A hlavně tam máme dvě holky, že jo, který to nebaví, který to jako vlastně Terku to nebaví, moji ženu, takže je dobrý víc stříc. Jenom aby jsme jako se ujistili, Terku baví ten roleplay, jenom no, to házení kostek nebaví, jo, jenom pro jistotu pokračuj. Proto s náma bude hrát one-shoty, že úplně v pohodě, protože ty miluje, ale jakoby ty dlouhodobý kampaně právě z tohle důvodu jsou pro ní prostě jako složitější. Mm-hmm. No a potom budeme mít novou hráčku, která nikdy v životě tohle nehrála, dokonce jí to přijde vlastně jako hodně divný, ale ona má ráda divné věci. A bizarní věci, to už pochopíte, až uvidíte, jako má postavu. Takže bude úplně nová. Fakt dobrá, je to fakt hodně velký mín. Můžeme klidně trošku potom samozřejmě spoilnout, no. Prosím, můžeš se trošku zase stáhnout, Aleši? Určitě. No, takže to je taky nováček, takže na ní ještě o to extrémnější potřebuji jakoby jít lehce a trošku pomáhat. Vlastně jsem si dokonce i tady u toho Cyberpunku i dopředu řekl, no já jsem vás rozsadil jako děti prostě ve škole. Že vím, že právě chci, aby vedle té Anči byl Matyáš, protože Matyáš je prostě super backup, co se týče pravidel, že ho tím vypočítá všechno. A chci, aby Terka byla mezi váma dvěma, to znamená mezi tebou Aleši a mezi Rikem, abyste jí případně oba dva dělali zleva zprava stereo backup. A tím vím, že o ně jako je postaráno a mělo by to být snad v pohodě. No. Ok, super. Já jsem potom, jak jsem to všechno zapínal, jsem zapomněl na jednu důležitou věc, než budeme pokračovat dál s Cyberpunkem. Protože ty tady máš nějaký cool věci, které jo. Já mám, mě došly totiž dárečky z fantasy obchodu. A protože mi došly dárečky z fantasy obchodu čete, tak jsem slíbil, že vám tady ukážu. Nebojte se, je to všechno, co já doopravdy si budu zahraju a podobně. Necpu vám něco, co by byly nějaké jakoby blbosti. Je tam jedna věc, co dokonce bude do soutěže pro vás v lednu, takže tak. A zároveň se potom ještě na konci zmíním o naší soutěži. Jo. Ale došly mi dárečky vánoční, začnu tím, co bude na vás čekat v lednu. Přišlo mi to docela super. Nabídli mi... já jsem je, myslím, už jednou tady ukazoval, možná už jednou soutěže byly, ale byly tak jako, že vlastně to nedávalo totiž tolik zase smysl. Teď jak jdeme ten starter set pro začínající Game Mastery a ještě jedeme s Matyášem to po bitvě každý Game Masterem, což fakt se snažíme vám pomoct, abyste do toho šli, tak máme vlastně jako přímo cool věc pro začínající Game Mastery, abyste si nemuseli pamatovat monstra, abyste nemuseli listovat v knížce, já to taky používám, tak máme takovéhle kartičky. Jsou monster kartičky od 0 do 5 challenge ratingu, což je přesně ten challenge rating, který potřebujete na starter set, protože ten je od 1. do 5. levelu. Jo, takže vlastně jakoby tohle v lednu bych chtěl dát do nějaký jako jednoduchý. No, ale je to jako popravdě, on to můžeš použít asi jako i pozdější fáze, protože potom tam naházíš. To je pravda, to je pravda. Když jich máš třeba vícero, že jo? Když jich máš třeba, to je pravda, to je pravda. No. Cool. Pak máme, já nevím, jak to máte vy, ale mám tady knížku Rime of the Frostmaiden a ona má ten speciální art. Mě strašně sere, protože já už na to jako nemám peníze. A jako, jsem dost velký idiot, ale ne tak velký na to, abych to jako překupoval znova. Ale já jsem ze začátku začal kupovat ty normální arty. A teďkon mám to jako super, tady z ty arty mám vlastně jenom ty základní příručky a jako rád bych si zpětně všechny koupil, víš, jakože ono to totiž vypadá v knihovně líp, ono totiž tohle, si myslím, že třeba i moje žena by doma víc zkousla, protože to vypadá trochu jako art, jako doopravdy, jako nějaká, jako, ty normální, ty jakoby běžný fantasy, tak to vždycky Terka u mě doma jako prasraná. Můžeme něco ukázat vevnitř? Jo, můžem. A je to vlastně super, tohle to je, jakoby se odehrává celý v zimě, budeme mít, vlastně máme soutěž o knížky s Dristem, ty se odehrávají na severu a tady se odehrává i to, na severu se odehrává i ten příběh. Já jsem to už jenom trošičku prolítnul, se teda přiznám, a přijde mi to jedno z těch lepších dobrodružství, jakoby nedoporučoval bych vám blbý. Nelíbí se mi tady jedna věc, příběhově je tady taková divná věc, jako Game Master jsem si říkal, ty, jsem se dostal Railroad, je tam jako jedna věc, že někam jdete, protože zjišťujete, že se tam někdo staví nějakého jako divného draka a vlastně je v příběhu napsaného, že než tam dojdete, tak ten drak už ale odletěl a pustoší město, že není možnost tam přijít. Jo, jasný, že to je prostě vždycky. A to jsem si řekl, to je pojet prostě, jako to nemám rád, jo. To je jediná věc, která mě tam zatím sere, ale super je, že tam jsou jako 10 towns, to jsou jakoby 10 měst a tady jsou mapy, počkej, já se podívám, jestli tam někde je, všech těch měst. Jo. A to je, protože jsem úplně magor. Předchozí knížky, tak oni se totiž Wizardi nějak hádám asi rozhádali a rozešli s mým oblíbeným ilustrátorem map.
Mike Schley, Schley, nevím, jak se čte, ale já ho kopíruji ve svých mapách, když dělám pro Krotitele. A byly jenom takový černobílý a hnusný a mně se to nelíbilo. Mm-hmm. A evidentně už je zase zpátky, protože tady jsou zase mapy jenom vodní, takže to mi zaplesalo. A o Vánocích, aby jsme se nenudili, a možná i na chatu, Aleši, tohle, já to moc o tom víc nevím, ale my jsme hráli na chatě Mančkyně. Tohle je upgrade. To je normálně deskovka, jakože to dává víc, jakože to je ještě víc strategický by to teda. Ale jako já vám k téhle hře řeknu jednu věc, jo. Ta je hra prostě vypadá, jenom o pojebávání ostatních. Jo. Ta hra vypadá, že na 5-10 minut, že to je strašná sranda. Po tom, co po půl hodině jste všichni na 9. levelu a jenom se mezi sebou tak ničíte, už jsem tu hru docela nenáviděl, je to super hra. Jo, my jsme na sebe byli dost zlí, jakoby, jsme hráli já, Matyáš, Aleš, všichni jsme zapli svoje mančkinosti, protože se ta hra tak kurva jmenuje. OK, to je cool. A potom mám ještě tohle a to chci zkusit. Nevím, jestli to bude fungovat. Já jsem se koukal, že to je o 10, moje dcera má 8, ale je to ze světa World of Warcraft, ale onak je to jako barevný a má to být nějaká jako strategie. Tak bych to chtěl zkusit s ním. Takže to je spíš takový dárek jako pro mě se Zorou. A já to zkouším o Vánocích a potom vám třeba někde na nějaký jako backstage jenom zpětně řeknu. Podepadu. Nebudu věc jako Gergon, prostě, že o tom udělám celý video nebo ne, nebo ne, nebo prostě jako by nebudu to dělat, ale minimálně vám potom řeknu, jako, jestli to bylo dobrý nebo ne, abyste, víte, co, jako já na co mířím a co si chci jako zkusit, ale abyste pak věděli, jestli to za to stojí nebo ne. Mm-hmm, super. Má očima. A! Máme tady ještě potom i nějakou jako soutěž, jsem slyšel, Cyberpunk. Jo, teď jsme ji dali ven, takže jestli budete chtít nám pomoct, je to vlastně jakoby možnost, jak nám pomoct nalákat další lidi ze svého okolí, jak rozšířit naši komunitu, jak nás zvětšit a zlepšit a zároveň, jak mít šanci vyhrát hru Cyberpunk 2077 a knížku k tomu o světě cyberpunku, tak stačí vlastně, když se podíváte na náš Facebook nebo Instač, tak teď dva nejnovější příspěvky. Stačí, když s hashtagem, který je Cyberkrotitel, přesdílíte, tak máte šanci, že to vyhrajete. U té hry je důležitý říct, že potom ten, kdo to vyhraje, tak s ním normálně skonzultujeme jenom, jako jestli tu hru chce na PS, na Xbox nebo na PC a domluvíme se. Takže to není, nemusíte řešit, jakoby, co máte za konzoli a na jakým mašině to rozjíždíte, to se vám přizpůsobíme. No. Tak to je takový jako možná dárek pro jednoho z vás. Já jenom chci, říct, že pokud náhodou vyhraje někdo, kdo vlastní Xbox a PlayStation, tak mu to prostě na schvál možná nepošlem. Uznáváme jenom písnička, ale myslím si, že v pohodě. Okay, skočíme teda. No, promiň. Ne, jenom, že ať na to, když tak mrknou naše diváci, že nám tím můžou pomoct a sami určitě, můžete čekněte na Facebook, je to na Facebooku, a na Instači se to dávalo taky, že jo? Jo, je to už taky tam. Na Instači, je to vlastně na nás na Discordu. Můžete vyhrát. Stemujem, co to dá. Já se na tu hru taky jako extrémně těším, takže jsem to bude dobrý. Doufám, že nás jakoby... Já se na to taky těším, to musím hned hrát. Tyjo, musím. No. OK, hele, jdeme zpátky k D&Dčku. Jo. Tak, víme už teda nějaký, jaký jsou pravidla. Kam ty nás hodíš, aby si nějak jako představil, nebo takhle, popiš nám ještě třeba pro mě, já trošičku vím, co je cyberpunk svět, a nevím to úplně. Možná tímhle bychom ještě mohli. Jasně. Okay. Tam zase zkusím to rozdělit, jestli můžu na jako dvě části. Určitě. Já zkusím nejdřív být popisnej jako úplně jednoduše, co fakt ten svět je. A pak, co si myslím, že je pro mě. Protože si myslím, že ho jako chci pojmout možná trošku jinak než většina jako lidí, nebo třeba lidí, co to hrajou jako stolní RPGčko, jako stream a tak. Vlastně pokud znáte Shadowrun, kdybyste ho náhodou znali, tak je to jednoduchý popsat cyberpunk, protože to je Shadowrun bez magie a různých ras. Jednoduše. Jestli neznáte ani tohle, tak je to tak, že vlastně je to... odehrává se to v budoucnosti, odehrává se to jako, že to navazuje na naši realitu, a proto právě žádný rasy a žádná magie a podobné věci. A je to vlastně, vlastně taková jako dystopie. Je to o tom, že světu vládnou jako megakorporace, ty se mezi sebou vlastně jako hádají a je vlastně strašně velký rozdíl mezi těma hodně bohatýma, což je 1% populace, ty jsou jako
kuresky bohatý a pak zbytek. Vlastně neexistuje skoro vůbec, jsou výjimky, ale skoro vůbec žádná. Takže Amerika prostě neprošla čistá reformou a jede se... Je to tak, no. Ale to jakoby, je to i jako... Je takže to tam, i, kam to směřuje zatím? Tam, kam to zatím směřuje? To je právě to, co jsem chtěl k tomu přidat já, že já, když jsem to začal číst, tak zaprvé, já mám na temný věci, které dávám i do končiny, že jo? Ale tam jako, i vím, že Matyáš říká, ty vole, hrajem fantasy, do prdele, jako, a občas má pravdu. Tady je to jako na správném místě, takže moje srdéčko se jako zaplesalo, protože je to jako pecka. A jde mi občas z toho, co jsem četl o tom světě, protože já jsem přečetl celou tu knihu, co bude v té soutěži o tom cyberpunku, a o tom světě a o tom Night City, vlastně, kde se to bude odehrávat, tak je to dost děsivý. A vlastně přesně několik věcí tam je, že normálně jsem na to čuměl a říkal jsem si, hele, ty vole, to už se vlastně jako začíná dít, jakože že ty megakorporace začínají mít větší jako sílu a power a money, než prostě jako vláda, jenom zatím to není jako tak do extrému. Začínají být rozdíly mezi těma jakoby jednotlivýma třídama. Je to jako fakt docela dost mazec. Začínají lidi být závislí vlastně jako na zábavě, jenom aby se otupili a vlastně neřešili to, co se děje jako kolem nich a podobně. Proto pro vás takovýhle... ten content vytváříme. No, přesně tak. Takovéhle věci a takovéhle věci právě víc a proto my pro vás ten content sice vytváříme, ale zároveň zítra pro vás doufám vytvořím s vaší součinností content, který bude jako takový zvednutý prst prostě. Jako no. Určitě. A měli bychom možná ještě říct, protože myslím, že my jsme to neřekli zítra od 8, je to tak? Je to zítra od 8, je to živě. Budeme hrát poprvé se Sušárny. Teďko naše Sušárna! Jo, ta bude otestovaná, my už jsme to tam trošku testovali a dneska je tam, myslím, že možná v tuhle dobu, tak je tam Maty a ještě náš zvukař Lone Wolf a vlastně to setupujou. Proto máme tu Sušárnu, protože nebo jeden z důvodů, proč ji máme a co je skvělý, je, že dneska to nasetapujou a zítra už budeme řešit jenom víceméně detaily. Když jsme hráli první kampaň, tak to bylo, že vlastně ten den, co jsme hráli, jsme ve 4 odpoledne přišli, začali setupovat a všechno jsme udělali na poslední chvíli a začali jsme jako hrát, což bylo hrozný. Jako jenom pro představu, jo, jak to vypadá dneska. Zítra já tam do 12, aby jsem se připravil svůj kostým. To tak, no, jo? Je to jenom tak. Jenom abyste věděli, jo. Jak... Je to jako Alžběta nám našla jako boží kostymerku, jsou proto i nějaký návrhy, konzultovala to vlastně na základě vašich postav, co jste si vymysleli a budou jako masky, které se budou dělat dost dlouho, takže tam postupně jdeme dopravdy, jako takhle to funguje u filmu, že herci mají normálně jako příchody postupně za sebou, aby se furt střídali a budeme se takhle jako, můžu prozradit, já budu totiž jako jedna postava, která vám zadává quest. Chci mít barevný vlasy, budu mít barevný vlasy, hezky. Asi růžový nebo modrý, budu mít číro snad. A chci mít tady takhle vyholený vousy, jakože chci nějak se třeba úplně zmrvit. Prostě, okay, takže potom budeš vypadat zajímavý pár týdnů. No. A pak chci mít takový, ještě existuje takové jako super lepidlo, která vám stáhne kůže, když se do toho dá černá, tak to vypadá jako augmentovaný věci právě z toho cyberpunku, tak to bude mít možná, hádám po ksichtě, jako... Já teda taky, když tak si možná spojnu, nevím, jestli to už je potvrzený, ale z toho, jak to psala Alžběta, tak si myslím, že jo, tak já budu mít díru v hlavě. Já budu mít normálně díru v hlavě, kde si budu napojovat nějaký káble. Takový Matrix jemnej. Takže to si myslím já. No. Dobře. A takže svět už teda taky, asi tak plus minus máme. K tady tomu je super otázka, protože jsi říkal, že to je takový dark, 18 plus a tak dále. Tak Tom Craft, aneb námořník Z, se ptá, bude se děj Cybershotu odehrávat v Sex Augment Shopu? Jste týzovali, že to prý bude peprný 18+. No, tak budeme zase trošku spoilovat. Bude tam něco z toho, i týznu co máme třeba právě, že ta Andula naše, tak ta si vymyslela úplně nejvíc ulítlou jako postavu, kterou vám za chvilku asi jako tak jako nastíním. Jde tam spíš o to, že já doufám, a to bude jako velký úkol na mě a vlastně možná i na vás, já fakt nechci, aby to bylo jako... aby tam byl ten sexuální násilný content jenom proto, aby to tam bylo, aby to bylo jako cool. Já si prostě myslím, že to tam má být proto, protože to tam patří. A ideálně bych to chtěl mít tak, že vám to budu podávat společně s váma jako normální věc. No. Že vás to prostě jako možná vyděsí jako hráče, protože prostě jste zvyklí, stejně jako já, na elfíky, na trpaslíky a prostě jako vlastně takovýhle věci, ale tady by to mělo být vlastně jako drsný. Ten svět vlastně, nad tím chci vyprávět něco, jako ukázat, jako jak je to zvrhlý prostě, co se tam děje. On i ten příběh jako takovej má být vlastně
dark. Samozřejmě mi do něj můžete hodit vidle, ale prostě jako mám, ho, mám to vyprávím, co mám jakoby v hlavě, co by se, kolem čeho by se to mělo točit, by mělo vlastně jakoby tematizovat, o čem ten svět jako takovej je. Jo. Takže mám tam jakoby vymyšlený nějaký takovýhle věci, určitě se nebudu vyhýbat násilí, určitě se nebudeme vyhýbat sexu. A máme třeba jednu postavu, tu Anču, a ta hraje vlastně jako rocker, rocker girl, jako je takový povolání, ale my jsme to trošku předělali a udělali jsme to tak, že ona je influencerka, tam máte, to je důležité ještě vědět, tam máte psychovize, tam to není jako, že se koukáte na kino, to tam taky sice je, ale to už je spíš taková jako stará věc, tam máte psychovize, to si představte jako VR, který si dáte, ale zároveň se zapojíte jakoby do mozku a během toho, co na to koukáte, tak vlastně cítíte všechny nervové zruchy toho člověka, co to natáčel, to je jako vlastně ta nová věc. Je spousty samozřejmě feťáků, který na tom jakoby úplně, nebo závisláků, který na tom úplně ulítávají a už se prostě jenom pochcávají, posrávají a pomaličku umírají. A ona je takováhle celebrita, která v tomhle tom VR frčí a frčí proto, protože recenzuje sexuální pomůcky. Takže se jako na ty psychovizi, tak se sama tou pomůckou udělá a potom třeba řekne 6 z 10, nic moc. A lidi milujou. A je to prostě celebrita, má spousty peněz a je to jako velká věc, vypadá divně, což mají lidi rádi taky, hodně divně vypadá. Má dokonce jako augmentovaný, nebo má vlastně jako jeden ten cyberware, tak má jako nandavacího ptáka, je to vlastně ženská, ale má vlastně jako nandavacího ptáka, je to úplně ulítlý, je to jako nejulítlejší postava, takže tam si myslím, že tak někde plus minus je vlastně jako naše hrana, ale myslím si, že zrovna v tom jako showbiznise, když se podíváš i dneska jako na různé jako kapely, co jsou schopní a ochotní udělat pro to, aby byly vlastně co nejvíc vidět, aby se o něco nejvíc psalo. Mám pocit, že zase nepopisujeme nebo neděláme něco, co by se jako nedělo. Akorát to jenom jako zveličím, aby to bylo víc vidět. A samozřejmě čekám, že budou nějaký třeba jako komentáře, možná během streamu nebo na YouTube, jakože že to, že jsme moc a že jsme zvrhlí a podobně. Na to už jsem docela zvyklý. Takže já si musím jenom pohlídat, aby to nebylo jako aby to nebylo jenom proto, jakože chceme dělat, že jsme cool, ale aby tam vždycky měl nějaký jako smysl. Já si myslím, že tady se jako máme kanál od 18+, takže... Je to normálně, bude to popsaný, jakože to je 18+, na Twitchi bude to popsaný i jako video, že to je 18+, dokonce máme docela vtipnej takový vlastně, máme kulervoucí waiting screenu s docela dost nadupanou hudbou, kterou je v pohodě, co se týče práv. Super. A na konci Matějka, náš pán z pozadí, asi třikrát v takovém fóru řekne, že to je 18+ a že jste byli varováni. Takže... Super. Takže pak tady máme dotaz, který je navázání na Toma od Carter of Shadows a ten se ptá, jak moc rozšířené tělesné augmentace budou? Doufám, že správně chápu tu poznámku, jako jak moc jsou rozšíření v tom světě. V tom světě jsou rozšíření hodně, to znamená vlastně prakticky každý nějakou má. Jestli jsem správně jako četl ten... Já jsem to fakt udělal hodně pro tu přípravu, to možná taky jako můžeme pak zmínit, ale že minimálně jsem teda načetl tu knihu celou o tom světě, která je dost dobrá, to je ta kniha, která je v té soutěži. A fakt vám... Počkej, a podle té knihy se potom dělala ta hra, jakoby, nebo jak to? Ne, to je jako knížka, která je vlastně jako pro hráče té hry, aby si mohli těsně předtím, než začnou hrát, si to vlastně jako přečíst, jak to přesně v té hře Cyberpunk 2077. A ten Cyberpunk 2077 se dělal podle, myslím si, že právě stolního RPGčka starého, nebo nějaký knihy. Tam jste mě dostali, to bohužel nevím, a asi to není ani pro mě jako moc úplně důležitý. Takže vlastně jako tam ty augmentace jsou všude. Vy všichni máte nějaké augmentace pro jednoduchost, protože je pro nás důležitá filmovost a filmový právení, což je ta nová věc, co jsem už o ní se bavil. Tak budeme hrát podle takzvaného Jumpstar kitu, mimochodem jde najít na fantasy obchodu a ano, je to částečně jako reklama. On je tam totiž i složitější systém, jako právě už jako hotovej ten core a ten jsem si objednal a ještě jim nedošel. Takže i z tohohle toho důvodu, ale zároveň i z toho důvodu, že jsem chtěl, aby to bylo jednoduchý, tak v Jumpstar kitu už jsou normálně předdefinované postavy, takže já na to kašlu a normálně nemusíte řešit čísla, já vám takhle dám šíty, řeknu vám, jenom si to přejmenuj, jmenuješ se prostě jinak, napiš si prostě jako hit pointy a jsme good to go. A podle toho prostě jakoby půjdem. A každý z vás tam má nějaký implant. Hlediska, když už se bavíme o postavách, tak co tam je vlastně za klasy? Za co můžeš hrát ve Cyberpunku? Jo, tam je docela dost, tam je hafec, máte tam
Sola, pak tam to je vlastně to je nějaký jako nájemný žoldák, jako hustý, prostě jako hired gun v uvozovkách. Pak tam máte Street Samuraje, to je jakoby víc takový týpek, který je jako podobný, ale vlastně jede spíš na sebe, jako je takový bouchač hospodský a podobně. Pak tam máte teda nějakýho tohohle z toho rockera, který jakož teda jakože vlastně umí to s lidma docela dost. Pak je tam ne v tom začátečnickém setu, ale v tom core, tak pak je tam myslím media, to je jako, že děláš to v médiích, což je taky strašně zábavný, protože a je to strašně zábavný v tom, že on to taky může být influencer, ale já to nemám pravidla, tak si mi vlastně jako předal do toho rockerboje, aby se teda přiznal, ale tam je jenom, tam jsou všechny média už koupený, tam je jenom propaganda, což je další věc, která mě strašně baví, zajímá. Co to si taky jako... A chci si s ní hrát a bude tam fakt jako halfest, jakože prostě chtěl bych, aby Andula třeba byla vlastně jako by tvář toho, že? Takže já jí to neřeknu dopředu, ale chci, aby improvizovala, že vždycky, když půjdete kolem nějakého jako advertisementu LCDčka, tak prostě jí řeknu, no a co je tam Andula? A ona bude dělat prostě furt nějakou stupidní reklamu na stupidní věci, že jo, jako jenom, což si myslím, že může být zábavný. Jako by, bylo by dobrý být jako tváří Fox News třeba, ne? No, přesně, jasně. Pak tam máte Netrunnera, což je klasický hacker. Pak je tam Fixer, což je člověk, který má jako kontakty a umí jako cokoliv zařídit. Představte si to takové jakoby něco mezi Sikem a Bardem, si to tak nějak jako představuju já. Pak je tam... Tech, myslím, že? Protože pak je tam technik, díky na to jsem úplně zapomněl, vlastně jako specifický, tam často je technik, je tam Ripper Dog, což je člověk, který právě dělá tyhle ty augmentace, což pak se ještě k tomu dostaneme, ale budeme tam mít ještě jakoby na chviličku NPCčko, no mém Maty z pozadí si zahraje toho Ripper Doga. Maty nebude v pozadí. Maty přijde z pozadí do popředí, zahraje si s váma 10, 15, 20 minut, uvidíme, jak dlouho to bude trvat, pak zase odejde, už jsme domluvení, že to bude jako docela zajímavý, a bude hrát za tohle toho Ripper Doga, to asi můžu spojnout. A potom je tam ještě Nomad, což je zvláštní. Klasa zajímavá, dost mě baví. A to jsou prostě lidi, kteří se na to vysrali v tom městě a řekli, že takhle prostě žít nechtějí. Umí se protloukat, umí s technikou, ale jedou si po svým. Je to vlastně, samotáři prostě, který jo, jsou a mají normálně svoje společnosti. Jo, a mají své vlastní komunitní školy. Dokonce paradoxně jsou vzdělanější než ty lidi v tom městě. Protože jako furt se fakt vzdělávají, mají ty staré knihy, ještě jakoby reální knihy, ne prostě všechno jenom jako v síti a podobně. A tak, takže to... A ještě jsem tam, myslím, nějaký, ale já už si na ně nespomenu, ale je jich tam docela dost a jsou docela zajímavý. A to je teda trochu teďka jako mimo, ale to zajímá mě. Je jako v tom světě něco, jako nějaký ten boj těch moc krom těch korporací, nebo ty korporace prostě vládnou všemu? Máš tam spoustu různých jako věcí, je tam takových jako malej záhad, je tam taková jako jedna velká otázka v tom světě, že kdysi vlastně ty korporace mezi sebou hrozně moc bojovaly, nejvíc jakoby dvě, japonská Arasaka a americká Militech, protože to byly jako firmy, které prodávaly zbraně a zároveň žoldáky, takže logicky prostě se mezi sebou začaly mydlit a potom vybouchla v té jakoby v mrakodrapu té Arasaky, tak vybouchla taková malá atomovka. A od té doby se to jako dalo do pohody, jakože 100 let, nebo nějak tak musím, necelých, jenomže od, jakože vlastně stát řekl a dost, prostě jde to do prdele, jenomže za tu dobu zase zvládly ty korporace vyšplhat zase zpátky nahoru, protože jsme zase zpátky tam, kde jsme jako přestali být. Ale je tam pořád taková otázka v té hře, co jsem pochopil, Cyberpunku 2077, jako kdo tu atomovku odpálil. Jo, že se tam ten Keanu Reeves, který tam má být, tak se kolem toho točí. Důležitý je říct pro vás, jako pro diváky i pro tebe, Aleši, záměr můj je se jako pracovat s reáliem a s tím světem toho cyberpunku co nejvíc, aby když si pak tu hru zahrajete, tak budete díky mně a vám mít jako větší pocit, že to znáte. To znamená, i naskočení do té hry bude, že naskočíte víc do něčeho, co už si říkáte, jo, jasně, Ripper Dog, jo, jasně, Nomad. A budete chápat minimálně reálie a maximálně si díky tomu užijete tu hru, nebudete tápat. Ale nechci se dotýkat moc jako větších věcí. To znamená, třeba tady tu otázku jsem tam někde vytušil, že asi bude součástí děje a šel jsem vodní rychle pryč, že to tam prostě jako nebude. Takže by to mělo být jako hodně spoiler free, že vlastně jako by budu pracovat opravdu jenom svojí imaginací a nic navíc vlastně další. Hele, ty se taky už trochu nakousnul, takže se musím zeptat. Carter of Shadows se ptá, budete mít Keanu Reevese? Ne.
Já budu Keanu Reeves. Tak počkej, že budeš rád tu postavu jako sebe každý Reeves? Ne, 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 ten se tam, já ho tam chci jenom toho jeho Johnnyho Silverhanda, chci jenom jako easter egg někde zmínit. Jasný, že tam jako někde jako, projde třeba. No, v nějakým, buď to jako reklamně, nebo kolem nich projde a jako řekne jim čau a tak. Takže vlastně odpověď je, že tam bude Keanu Reeves. Jako bude, ale jenom, my nemáme tolik peněz, takže jsme se s Keanu Reevesem domluvili, že to bude jenom na 5 sekund, no. Jako chtěli jsme mu říct, že jako by si za to mohl zahrát i u nás, ale potom jsme si řekli, že by jsme jako v normální kampani by nám se nehodil prostě. Jo. Tak jsme řekli, že ne. A když ještě se držíme toho cyberpunku, Tomka chce ještě ptát. Jaké je vaše nejoblíbenější cyberpunkové dílo? Kniha, film, seriál nebo hra? A jak ono dílo vaše hraní ovlivní? Jasně. Tak hele, já to mám, jakože toho je víc a něco z toho mám vždycky jenom, třeba jenom prvky, jako cyberpunku, jo. Samozřejmě já jsem třeba poprvé, když jsem se dozvěděl, protože jsem byl malej a omezený docela dost, když jsem se dozvěděl, že vůbec takový žánr existuje, nebo že se dá vůbec dělat něco s takovýma věcma, jako je právě jako technologie, počítače, augmentování, druhá realita, síť, v který seš, jakoby, tak byl Matrix, jo. A když jsem to viděl jako malý, jsem z toho byl úplně unešený. Později jsem bohužel zjistil, že je to vlastně jako skopírovaná Akira, jako anime docela dost skvělý, což mi trošku naštvalo, ale pořád mám... Musím podívat asi na anime, koukám. Pořád mám Matrix vlastně, akorát tam jsme stejný záběry, úplně stejný záběrování některých scén, což jako... Žižíš se na 4, by the way, když už mluvíme o Matrixu? Ne, já už se netěším vůbec na žádný remake, je to vlastně sere, jakože děsím se toho. Jestli to bude dobrý, budu rád, samozřejmě se na to podívám, ale radši se netěším prostě, no, takže tak. Teď jsem třeba právě, jak jsem říkal, že jsem se na to připravoval, já to většinou mám tak, že tu přípravu dělám tak trošku zvláštně. Já hrozně moc času dávám na sběr nápadů, a pak strašně málo času mám na toto dodělat. Takže já třeba teď v této fázi, co s váma mluvím a s tebou Aleši a s divákem na Twitchi, tak já vím, o čem ten děj bude a zatím ho nemám rozepsaný, což plánuji udělat potom, až skončíme tenhle ten stream, jako ty detaily, ty jednotlivé popisy, jednotlivé NPCčka, takovéhle jako věci. A hodně času právě trávím toho, že jako načítám nebo nakoukávám, takže kvůli tomu jsem se třeba podíval na první sérii Altered Carbon, dva nebo tři díl a to se mi teda líbilo moc. Samozřejmě tam ale to první season je božská, na druhou se ani nekoukej. Už jsem si šel několikrát od spousty lidí, takže v pohodě, takže já to dokoukám potom někdy, ale byl jsem nadšenej, samozřejmě je tam jenom pár věcí, co můžu použít, ale vlastně že tam mají vlastně tam je víc do té jako do té nesmrtelnosti, že jo, a takhle, což není cyberpunk, jako není to lore toho cyberpunku 2077, takže já jsem se spíš soustředil na jednotlivé jako situace nebo budovy, vizuály a podobné věci. Trona miluju. Miluju dokonce starýho Trona, protože jsem ho viděl jako malej a byl jsem z něj úplně unešený, protože mi přišlo divný, že vůbec někdo může udělat film o tom, že někdo je ve hře. Jo. To jsem úplně jako koukal takhle jako malej kouk. To jsem byl úplně... A líbí se mi vlastně i ten novej. Líbí se mi soundtrack, který tam je. Ten je od Chemical Brothers, nebo ne, od Daft Punku, myslím. A líbí se mi vizuál Trona. A tak, jako je to, jsou to různý věci a na spousty určitě jsem i jako zapomněl a některý jsem viděl, některý jsem neviděl. Takže beru si tak jako ze všeho trochu, snad to bude nějaká jako smysluplná slátanina, nebo doufám, že tu slátaninu nepoznáte, že to bude vypadat jako, že jsem vám podal svůj vlastní chod a ne ukradených 20 ingrediencí od různých kuchařů prostě. Chápu. Takhle, co já se, jakož tam bylo v množném čísle, tak já taky odpovím Tomovi. Co já beru toho netrana, co budu hrát, jak už jsem říkal, co už asi můžu vyspojovat, tak já tam budu brát hodně inspiraci z Hyperionu, jakoby k ty knihy, asi ten myslím třetí knihy, kde přesně tady s toho oni jako cestovali tou sítí, že jo, a hledají to nějaký takovýhle věci, tak to já mám nějakou takovouhle představu trošičku. A jinak klasika, že jo, Matrix musím zmínit samozřejmě taky, Alter Carbon určitě. Já celkově, jakoby, než tady ten cyberpunk styl, mám rád jako klasický sci-fi. Jo. A prostě z toho sci-fi to už můžou být prostě Duna a tak dál, jako no. Jasně. No. Tak pak jsou taky ty klasiky jako Blade Runner a podobný věci, ale to už jsem prostě neviděl. Jako... Já jsem viděl. Toho novýho Blade Runner jsem viděl. Mrkni, jako... ten starý, já jsem ho viděl taky později. Já jsem ho viděl, myslím, až na Vejšce a to nestárne, ten film je úplně božský. Jo? Super. Je to lepší.
No jo, mnohem, jakoby tím podáním, samozřejmě jako vizuálem, kamerou a formou ne, protože prostě jako, no, i to xlet, no, jasně. No, no. A tady Kirinka píše, Ready Player One, to jsem viděl a mám na to rozporuplné pocity, takže se omluvám, Kirinko, ale mně to přijde moc soft. Já právě si myslím, že Cyberpunk bude jako úplně jinde, že ten Ready Player One je ještě moc jako hezký na mě, jakože ten Cyberpunk je mnohem drsnější, no, takže tak. Jinak já tady jsem si přečetl krásnou zprávu z chatu. A Papuče, moc krát děkuju. Vážím si toho. Budu tady číst, protože to je moc dlouhá zpráva, ale dobře, můžu. Dobře. Okay. A, tak jo, přesuneme se teda trošičku dál. Ještě něco k tomu Cyberpunku, co bys si chtěl říct, než půjdeme na další one shot? Co bychom mohli spoilnout, ale ne moc? Přemýšlím, co jsem ještě řekla, já to jenom zopakuju, jakoby chci, aby to teda bylo 18+, aby to bylo filmovější vyprávění, aby jsme se víc vykašlali na pravidla, budeme mít jako hodně velký maskování, myslím, že budeme namaskovaný hodně, tak jsem to myslel, budeme mít nějaký jako světla, neony, hudbu, přímo na to, což by mělo být super, protože v Sirenscape jsem koukal, že vydali songy přímo pro Cyberpunk, Ust. Takže jako takhle tak za 5.12 přišli. OK, dobrý, to nemusím řešit, super. Asi uvidíme. Myslím si, že to bude fakt jako jiný, myslím si, že to bude odvážný, možná riskantní. Tak to mám já rád trochu, no, když se nejde to není, to není samý. To jenom takový. Takže si myslím, že jak jste třeba zvyklí na nás koukat, ať už třeba jako v té druhé kampani, kde, protože to Game Masteru já jsem víc takový jako přísnej na děj, tak je to takový jako dějový a občas temný, tak si myslím, že to bude pohádka oproti tomu, co plánuju zítra. Oproti tomu, co třeba hrajeme one-shoty vánoční, anebo trošku vlastně jakoby trochu i mnou, teda upřímně, ten teďkon to vlastně tu Bobovu hobití školku, kde je to jako legrace, tak tady toto bude vlastně jako jiný žánr. Legrace tam určitě taky bude, protože to tam patří, ale určitě chci, aby vždycky byl nějaký for a pak se zase rychle zběhne zpátky do atmosféry, no, ideálně. Uvidíme, jak nám to půjde. Super. Tak jo, přesuneme se na další one shot. Co to bude za one shot a kdy to bude? Bude to, protože jsme blázni. Ne, ono to není, protože jsme blázni. No, trošku jo. Já si chcípnu potom na tom týdnu, by the way. Já umírám v půlce ledna, kdy odcházím z banky. Potom jako si dám dva týdny smrt a no, pokračuji. Je to v sobotu, tuhle sobotu, lidé čete, budeme mít vánoční one shot. Já jsem to vlastně s někým nekonzultoval, takže to teď říkám na plnou hubu. Myslím si, že to prostě uděláme naživo, že to jakoby přetočení jsou, je to prostě jak šoustání přes Špecku, prostě uděláme to naživo. 12. budeme hrát jakoby pokračování v vánoční manšetu, co jsme odehráli minulý rok, což mi přijde hezký, že se vždycky takhle s vámi, jako s našimi divákama, jako hezky, milé, sejdem u nějaké jako komedie, bude to vlastně úplný opak toho Cyberpunku, doufám. Budou to ty samé postavy, to znamená ty samý hráči. Vlastně takže jako jenom pro zmínku, tam bude Zuza, Terka, ty, Matyáš, Matěj. A Matěj, přesně tak, to je všechno. Takže takhle. A částečně by to mělo navazovat malinko na to, co bylo předtím. To znamená, že jako ty postavy už se znají s Ježíškem, který jako batole a kouří jedno cigo za druhým, protože má vždycky ten den narozeniny. No to možná můžeš říct jako v rychlosti. To, jako pro ty lidi, co neviděli ten minulovánoční one shot, samozřejmě měli byste se jít podívat, protože na YouTube to určitě bude. Ale v rychlosti uměl by se nám jako říct, co se tam tak nějak stalo. Bude to jako navazovat velice volně, ale bude to tak, že tyhle ty děti tak dostali prostě jako zakázku, přišli k Ježíškovi, Ježíšek řekl, že je nasraný, protože Ježíšek už se začíná říkat jako Santovi Klausovi a že vlastně všude jsou jako jeho vizuály a říkal, a pod tím je napsáno Ježíšek a je už to prostě vytáčí a nemá many prostě ani jako na hypotéku, kterou má v tom svým jako bytě prostě a už je prostě prdel úplně jako kouří jedno cigo za druhým, jak je nervózně, si dá příští spát. A oni teda jako řekli, že jo, každé to dítě jako je něčím jiný a fakt je jako vtipný a šli na to, ale pak zjistili, protože sledovali kamiony s Coca-Colou, který jeli jako za Santa Clausem kam jinam, že jo.
tak zjistili, že Santa Claus je na tom taky blbý a že vlastně celý to je jenom, že tam byl svázaný a přicházeli k němu kravaťáci americký a jenom jako říkali, že různý věci podepíše. Takže ho osvobodili a tím vlastně jako se domluvili mezi jako Ježíškem a Santa Clausem nějaký jako podmínky. Nějaký podmínky, že může ho vykrádat, ale prostě potřebuje nějakou rentu aspoň. A samozřejmě tenhle ten rok se zase něco vysere, zase asi jakoby Ježíškovi si myslím, že to zatím, teď se soustředím na Cyberpunk, ale mám něco jako v hlavě, mám dva nápady a ještě uvidím, ale něco se zase vysere Ježíškovi a zase to, ty postavy budou muset s tím pomoct. Zábavný je, že vlastně můžeme pracovat trošičku s tím, že ty postavy jsou jako o rok starší, což hezky oproti třeba zase tomu Cyberpunku, kde ty pravidla jsou fakt jako no-no pro mě, tak tohle to jsou třeba zase pravidla Tales from the Loop, který já třeba úplně zbožňu. Vlastně jako by to jsou moje default jako pravidla, podle kterých bych asi hrál, kdyby to záleželo jako jenom na mě. Že jsou jednoduchý, docela smysluplný, dokáže se s nimi zahrát jako souboj, ale zároveň to není, je to vlastně ještě jednodušší než D&Dčko. A je tam hezká mechanika, že děti jak stárnou, tak mají s každým rokem vlastně jako další bod do statistik, který si můžou zvednout, ale nižší luck, to jsou takové jako pointy, které prostě můžeš, takže dítě, který mu je 8, což mám pocit, že trošku odpovídá realitě, prostě jako občas dokáže udělat tou píčovej úplně halus, a čím už jak se mu to povedlo, nebo někam spadne a nic se mu nestane, že jo, tak to podle mě dělají ty jako luck pointy a čím jsi starší, tím jsi zase jako vlastně víc skilled prostě, ale je tam hezký pravidlo, který si myslím, že pokud budeme skrotitelema dlouhodobě a vydržíme to, tak se k němu možná i můžeme dostat Vánoce. A je to, že jakmile tomu dítěti je 15, tak už je dospělý a už ta hra není pro něj a odchází z hry. Jo? Ale si myslím, že může být dost cool, protože jestli se nepletu, tak jsou tam postavy, kde je mezi nimi je rozdíl rok. Takže myslím, že pokud to vydržíme, tak může být jeden rok vánočního one-shotu, kde dvě postavy nebudou a budou dvě nový. Že jo? Což myslím, že to může být docela zábavný. No. Hezký. Jo, a takhle, teď s tím jsme to asi odpověděli, že Ježíšek tam bude určitě. Ale Ježíšek bude, tam bude určitě. A bude náročný manžel i Santa? To nevím. Zatím s ním úplně jakoby nepočítám. Uvidíme. Budou tam určitě jiný ikonické věci, které souvisejí s Vánocema, protože mě vždycky baví jako vzít si to, co jsou ty různý tradice, nejenom u nás, ale i jako jinde. A různě tomu jako dávat nějaké jako twisty. Tady je dobrý, že vlastně jako jak to je takový, mám pocit, že omylem, mám to jako komedie jak prase, že jo, ale jako žánr atmosférický, mám pocit, že takový jako magický realismus, že tam jako je ta Praha jako nějaká, nebo spíš jako bezejmenný město, ale zároveň tam Ježíšek a nějaký jako kouzla prostě, nebo nějaké jako věci, tak mám pocit, že se s tím dá dělat hodně a nemusí se s tím člověk jako srát. Oproti třeba tomu Cyberpunku, jakože já nejsem úplně scifičkař, toho se třeba trošku bojím, že některých věcech budu trochu vlát, protože prostě vím, že to musí sedět a dávat smysl. A v chatu bude spousta lidí, kteří technice rozumí víc než já, i když jsem vystudoval střední elektrotechnickou, ale prostě nebavilo mě to celou dobu. Takže tady je výhoda u toho vánočního one-shotu, že tam může moje jako imaginace jít wild a vlastně dokážu to schovat pod nějaký jako hezký, roztomilý, kouzelný vánoční věci. Takový ty jako tak a teď jste prostě v Itálii. Jo? Tak vymyslím, proč se tak jako stalo. U toho Cyberpunku to nejde, tam to musí jako víc sedět. No. To je trošku nevýhoda. A tady ještě dotaz, dodatečný poslední od Carter of Shadows. A to je, jestli to nechci zkombinovat, nebo udělat z toho Cyberpunk. Taky napadlo. Původně mě totiž napadlo, než jsme řešili ten Cyberpunk, tak mě napadlo, že bych to fakt jako zkombinoval, že to nezvládneme časově, že by to mohlo být jako něčím zajímavý, ale myslím si, že by to byla škoda, že by vlastně... Bylo by to zábavný, ale mám pocit, že by to byl takový jako vtipný paskvil, ale už bych neměl možnost udělat jakoby tu drsnou jako dospěláckou hru. Takže proto by se to rád jako rozdělil a myslím si, že za mě to bude víc jako, že Cyberpunk sice za mě na poslední chvíli jako všechno, co mám pocit, dělám teď poslední dobou, ale jako snažím se na to dobře připravit. Takže snad by to mělo být jako super a jako předpřipravený docela. A vánoční one-shot si myslím, že bude jako hodně nahozený a bude to víc na nějaký jako improvizaci, což mimochodem byl i ten minulej. Tam jsem taky měl vymyšlených jako 3-4 situace a zbytek jsme tak jako si pinkali spíš s těma hráčema a fungovalo to, protože ta komedie jako by tohle spíš vyžaduje a je to pro ní lepší. Tak doufám, že mi to vyjde i teď, ale to spíš jako fingers crossed a fakt se uvidí. No. Určitě. Super. Co se týče toho vánočního one-shotu, jsi říkal, že to bude 12. Že jo,
takže potom sobotu. Normálně v neděli samozřejmě. Zase v sobotu od 8 a v neděli budeme zase normálně hrát další kampaň, teda ten další díl té kampaně, což bude právě psycho, ale zase dobrý, že si to nějak jako dělíme s tím Matyášem, takže a pak se s vámi ještě musím domluvit, já sám bohužel teď nevím, ale jestli to bude jako poslední díl, anebo jestli bychom zvládli ještě 20. což já bych třeba rád, jakože by 20. byl náš poslední, jakoby před Vánocema. Tam je důležité říct v chatu vlastně, jakoby proč to je toho 12. ten vánoční one-shot. My k tomu máme dost důvod. My bychom samozřejmě taky rádi, abyste ten vánoční one-shot naživo měli co nejblíž k Vánocům. Takže jako třeba já teď koukám na kalendář, ale třeba 19. v sobotu vánoční one-shot by byl úplně pecka. Je to ale jedno ale, který jsme se dohodli my, protože budeme hrát i ten vánoční one-shot samozřejmě naživo v sušárně, stejně jako ten Cyberpunk. A my jsme si řekli, že řada z nás se bude potom o Vánocích vídat s rodičema a někteří i s prarodičema. A bojíme se. Nechceme to jako... No, se na to jako vysrat a trochu jít i příkladem. Takže jsme si řekli, že když to uděláme dřív, tak vlastně potom tam minimálně nějaký jako skoro 14-denní jako manko máme na to, že když oni už nakazí... Říkají, oni už dneska říkají, že by mělo stačit úplně v klidu 10 i 7. Takže by to snad jako mělo sepat do těch Vánoc, nebo minimálně většinou lidi jezdí za prarodičem až 25, 26, no. 27, tak by se to mělo stihnout a tím by to mělo být pošefované. Takže z tohohle důvodu ten vánoční manšot budeme mít trochu dřív, než asi bychom chtěli, ale přijde nám to lepší. No. Tak. No, já tady rovnou poděkuju, jak jsem si všiml kolík.cz, který dal sub. Díky, kámo. A pak je tady ještě otázka, která je spíš jako na budoucí one-shoty. Když jsi si mluvil o tom Tronsvětu, že se ti líbil, bude náhodou nějaký one-shot z Tron? Ale jestli si to někdo vezme, tak klidně, ale já se snažím dělat nebo plánovat spíš one-shoty, ke kterým jsou jako třeba buď to specifický pravidla, protože bych je rád představil vlastně jako i vám jako hráčům, i zároveň jako divákům. Nebudu kecat, určitě bych chtěl, aby vlastně i to bylo jedno z devíz Krotitel draků, že to nebude jako to jsou ty, co hrajou D&Dčko a pořád dokola furt jednu kampaň, ale máte tady jako spousty různých jako her, které jsme okoukali, zkusili a podobně. Takže jako ketuju spíš s takovými jako RPGčkama, které jako už mám knihy. Určitě bych chtěl třeba Alien si zahrát, to bych chtěl třeba prostě někdy jako v lednu, v únoru. To si dokonce myslím, že ten Alien by nebyl špatný ne na one shot, ale takový jako, že v úzovkách triple shot, víš, jako že by to byla krátká věc prostě. Protože to je dost zábavně, je to jako velký, je to mohutný a dostala se mi to líbí. To má taky jiný škoda. No má to podobný jako ten Tales from the Loop, takže já si myslím, že třeba jako se rychle chytíte a je to jednoduchý. Takže to je první, co plánuju. Pak mám City of Mist, ale to je ta tlustá kniha. To jestli příští rok vůbec přečtu, tak to bude jako dobrý. A pak mám svět takový jako sci-fičkovský zase, který se jmenuje Numenera, který mě fascinuje, jako je zvláštní, to je takový jako, že když si tady byli jako lidi a měli super jako techniku a pak se to celý zroutilo a teď jsou tady lidi, kteří jako používají tu techniku úplně jinak, než bylo zamýšleno, protože prostě jsou už trošku jako v pravěku v vozovkách. To je jako zajímavý setting, tak to bych chtěl zkusit a potom poslední věc bych chtěl zkusit taky na one shot podle stejných pravidel, jako je Tales from the Loop a jako Alien, jsou totiž i ty zapovězené země. Co jsme se bavili v backstage, že ty jsi zbavil. A já jsem jako rozčítám ty pravidla, jsou vlastně fakt jako podobný, tam pár nových mechanik. Kdo jinak doporučuje, to je dám vsuvku. A kdo se to neviděl, tak podívejte se na backstage zapovězené země s Markusem, on to překládal, my tam ukazujeme pravidla, ukazujeme tam vlastně tvoření postavy, ukazujeme tam, jak funguje třeba pohybování na mapě a tak dál, souboje. Doporučuji. Mně se to osobně třeba ta hra docela dost líbila. Jo, já si myslím, že fakt jakoby je jednoduchá a vlastně je tady takový nějaký, jako, že proč to jako zatajovat, je tady takový jako v komunitě mám pocit jako zapálených fanoušků, takový jako lehkej. Já si myslím, že to je dobře, jako konkurenční souboj mezi dračí hlídkou teď, co vyšla, a těma zapovězenýma zeměma. Myslím, že každý může mít jako jakýkoliv jako názor, že nikomu nic nechcou. No, to je vlastně jako dračí doupě,
vlastně skoro stejně udělaný, jenom jako nově, takže jako je tam nějaká nostalgie. Já osobně tíhnu víc s těm zapovězeným zemím, protože mi přijdou jako moderně zpracovaný pravidla, že vlastně mám to, že když chci nostalgii, tak bych si zahrál to dračí doupě, normálně to starý, co jsem hrál, když mi bylo 11 a nepotřebuji na to jako reprint něčeho jako novýho. To jsou ty remakey, že jo? To se bylo, můj, jak no právě, filmama, no jako. právě. Ale je to můj soukromý názor, prosím, nekamenujte mě a hlavně nechci jakoby dračí hlídce nic jakoby ubírat nebo nějaký jako kazit pověst určitě, jestli vás dračák bavil, tak to taky vyzkoušejte. Ale jako můj pick v tomhle tom battlu jsou spíš zapovězený země. Takže A je tam ještě teda nějaký další one-shot? Nebo to už asi všechno? Ale myslím si, že to jsou zatím, který mám jakože v hlavě, tam je to, že vlastně jakoby od nějakého toho ledna, února se chceme zase věnovat ty naší jako třetí kampani, která jako jede vedle toho, že jo. Myslíš jakoby třetí nebo čtvrtý? V kampani Za srdcem Azary, tak to budu totiž furt nazývat, takže to prostě tu námořní. Už máme všechny arty všech postav, jenom je záměrně teď neukazujeme, aby jsme zbytečně netřištili vám, diváci, pozornost mezi Bobovou hobití školkou, co vede skvělý Matyáš, a přišlo by mi to jako blbý, kdyby najednou jsme na vás prostě spamovali dvě věci naraz. Takže to máme spíš jako schovaný v záloze a během ledna, února začneme jako pomaličku týzovat. A jak my začneme týzovat, tak budete vědět, že už je to za dveřmi. Takže tak. Ale do té doby se samozřejmě furt můžete hádat jako jich nebo sever, protože mě osobně to strašně těší. A Cyril maká na vlajkách. Tady není se o čem hádat, Laco, ty to furt nechápeš. Jako, ty to furt nechápeš. Minimálně backstage, tady jedeme, doufám, všichni jich, ne? No, už to jde, už to jde. Už tam vidím sever, já tady Dobře, já bych to měl ještě dotaz, to je můj osobní. Co Stars Without Numbers? To vůbec neznám. To je právě jakoby sci-fi, já jsi říkal, že jako v tom sci-fi tomu nějak neholduješ, ale to je podle mě jako nejlíp udělaný sci-fi. Vím, že to neholduju, ale jakoby spíš mi to nejde, nemám tolik načteno, takže se toho trochu víc bojím jakoby v rámci těch popisů, víš? Ok, jako, hele, za rok. Můžu si dát DM-ování Stars Without Numbers. Normálně one shotu. No, myslím si, že jo. Yes. Tak. Jo, ještě s tím si mi totiž jenom připomněl a někdo tady v chatu, teď nevím, jestli tady já jsem doplnil totiž kdo, ale to bylo docela hustý. Já jsem tady hrál Might and Magic-y, jakože jsem streamoval a jsem se tady rozpovídal o tom, že jsou nějaký knihy, které prostě bych chtěl, ale nejdou sehnat. A chtěl jsem Star Wars Edge of the Empire, protože to hraješ vlastně jako za smuglery, je to super, hráli jsme to vlastně s Jardou Konášem, strašně mě to bavilo. A ta kniha už nejde najít. A někdo v chatu mi řekl, hele, tak já jsem ji našel, tak jsem ji koupil, tak už ke mně jde, tak já ti pak jako předám. A já jsem řekl, OK, ty vole, jako já mu to zaplatím, že jo. Nevím, kdo z vás to byl, ale vypadá to, že pokud mi dojde ta kniha, tak to je jeden z dalších one-shotů, který bych určitě chtěl hrát, protože ten bude super. A myslím si, že to vždycky, ano, čete, jakoby rádoby chytře marketingově, zkusíme jako načasovat k něčemu, jako co se děje. Jakože nebudeme s tím čekat, jakože nebudu čekat na Alien na 4 roky nějakého smysluplného, protože se za prvý nedočkám, se bohužel myslím, a za druhý je to jako debilní, takže prostě budeme hrát Alien. A třeba když budeme vědět, že další série Mandaloriana prostě jakoby bude, já nevím, v červnu, tak mi přijde jako rozumný počkat na ten červen. Stejně jako tady máme toho Zaklínače by si taky chtěl zahrát jakoby one shot s nějakým zase velkým cosplayem. Konec konců Maty, ty vole, dělá jakoby Witcher Stories, takže tam můžeme si pozvat někoho z Witcher Stories. Tak hodně. Právě, jakoby přímo i normálně jako člověka, co hraje ve Witcher Stories, že by si u nás prostě jakoby taky zahrál jako nově, což mi přijde cool, což navrhoval a určitě jsem pro. Tak to taky si myslím, že jako rozumí dělat třeba předtím, než vyjde druhá série, že jo, Witchera. Jinak jenom, abych ti to ještě dopopsal, jo, tak to stále si dát nám brz. Viděl jsi někdy seriál Firefly? Ne. Jo. Sorry, já se tím živím, ale nekoukám na seriál. To je seriál, který měl jenom jednu sezonu, je podle mě jako jeden z nejlepších sci-fi seriálů, který kdy vyšly, bohužel. To potom nějak zařízli, protože to network, který to dělal, dementi. Ale to nevadí. Takže jakoby tady ten svět, to je trochu ten Star Without Numbers. No, dobrož. To je pomalu tak nějak všechno. Já bych dal teďka tady prostor ještě chatu, pokud máte nějaký dotaz, tak rychle pište, jinak budete mít smůlu. Předtím, než oni to tady rozepíšou, nebo jestli se rozepíšou, co nás teda čeká dál, co se týče krotitelů?
Jak my to máme v plánu, co se týče přesně, když už se teďka nakusnul to srdce té Azary, že leden, únor... Únor, březen spíš, promiň, jakože v lednu budeme teasovat a s Matyášem jsme se dohodli, že ideálně by bylo jakoby únor, únor, březen, že bychom únor, to březen, že bychom to rozjeli. Což ještě jsem viděl někde, to je jenom jako takový... Jako asi možná trochu obhajoba, jenom jako, že mi to přišlo důležité říct, že ne zlé, ale někdo psal na Discordu, sorry, někdo psal na Discordu, že jakoby furt rozjíždíme jako nové věci, což je částečně pravda, ale jenom jsem chtěl říct, že to je dost jako kvůli nějakým jako okolnostem, kterým vás třeba nezatěžujem, jo, ale že samozřejmě já bych taky nejradši jako měl studio, který prostě umím zaplatit, 6 stálých herců, který mají spoustu času a nemají rodinu a děláme jenom tohle. Při biznesy. No, přesně tak. No, nebo jenom tenhle, že jo, prostě. Já jsem jako prachatý a od rána do večera řeším jenom D&Dčko a hotovo. Což takhle ale není. Takže pak tam jako najednou začíná být spousta problémů. Jakože zadarmo jsme měli třeba za začátku v první sérii pronájem Paralelní polis a najednou jsme zjistili, že pronájem jakoby stojí několik tisíc, jakoby. Takže najednou je to úplně jako, kdybychom hráli pro vás 4x měsíčně, tak se nedoplatím. Takže my jsme to museli řešit jako úplně jako jinak. Do toho přišla korona, tak jsem musel zareagovat na koronu. Pak jsme chtěli už hrát naživo, ale přišla druhá vlna korony. Tak jsem musel jo, a je to vlastně improvizace game masterská, než jako, že by mě to taky bavilo. Jako, já si myslím, že my všichni by už jsme dávno chtěli hrát Srdce za no, jo. Já osobně jako už jsem tak hypnutý. Já si myslím, že to bude tak, že se jako, že se to postupně všechno čte a diváci na YouTube, že se to jako pospojuje potom, že to prostě jenom se tomu musí bohužel dát čas. Určitě nechci nechat první sérii jako jenom otevřenou, určitě se k ní chci nějak dostat, určitě se vrátíme k tomu za srdcem Nazary a pak se uvidí, co dál, jestli bude vůbec dál, no, takže tak, no. Tak. Tak okay. Já se tady podívám, jestli do chatu naskákaly nějaký otázky zajímavější. Vypadá to, že ne. Já takhle. Ne, Karta ti jenom chce poděkovat za konstruktivní kritiku jeho první postavy na D&D. To je celý. No. A tím pádem, já si myslím, že my se pomalu, ale jistě můžeme rozloučit. Mě napadlo, že teď já vlastně budu jenom takové jako legrácka pro vás, ale já teď budu tady a budu se připravovat na zítřejší kampaň. Když vás cokoliv napadne, co by vás bavilo, nebo co jako byste tam chtěli mít, tak jako klidně normálně pošlete PM-ku. Neříkám, že tam bude, ale teď budu ve fázi, až to tady ukončíme, že to budu dělat 4 hodiny v kuse. Ideálně na Discordu. Mám nápad na super, no přes Discord, normálně Discord. PM-ku na Discordu, mám super nápad na reklamu prostě na LCDčku prostě někde na paneláku nebo na Markodropu, OK, tak prostě úplně cokoliv. Jakýkoliv nápady, slyšíte to, na úplný blbosti, že, můžete mít no, úplnou blbost v kampu, jako ve one shotu, to si myslím, že je super. No, jo, a já ještě bych se samozřejmě chtěl připomenout to, že samozřejmě nás můžete najít i na Instagramu Krotitelé draků, můžete nás najít na Facebooku Krotitelé draků, na YouTube Krotitelé draků, tady na Twitchi, pokud koukáte na YouTube samozřejmě, tak Twitch TV Krotitelé draků, to je to, kde se to děje všechno živě. Jo. A jinak samozřejmě Discord, to je náš takový hlavní komunikační kanál, kdo chce, tak bude to v odkazu videa nebo naopak dole pod náma tady přímo. Máme tam skvělý memečka, všem vám moc děkujeme, to je vlastně jako další soutěž, kterou máme, mám přesoutěžováno o knížky ze Forgotten Realms a jsou skvělý. Jakoby dnes a denně se vždycky jako tak zachlámu, co tam kdo tyho vymyslí za blbosti. Ty memečka jsou super, jo? To je pravda, no. Koukněte na mé roomku. Myslím, že asi minulý týden jsme jí, no, předminulý týden jsme jí založili, no, už to tam je zaspomínané. To je skvělý, jako. Už to vystálice mám pocit mezi našima jako fanouškama prostě jako z komunity, který to tam jako perou a už se těším, co zase vymyslí. Prostě super, no. Super. Jo, a samozřejmě jo, abych nezapomněl, i najdete nás na Spotify, z iTunes, jo, a tady těch věcích jako podcasty, když nejsem jiný to tam naházet jednou za čas. Jo. Což budou i ty one-shoty. Aha. Myslím si, že protože budou naživo, tak jenom jestli trošku budete moct, tak si myslím, že od té doby, co začneme hrát naživo, že bude mít trošku větší smysl na to koukat jako reálně. Já si taky myslím, no. Mluvím za sebe, jenom jako, jak to mám já, opravdu bez jakéhokoliv jako promo feelingu, mám pocit, že když na sebe mluvíme přes Zoom, tak tam zase tak přidaná hodnota není. Jako není. Jakože občas něco uděláme hezkýho a vidíš nás, jak se smějem, což musí být super, ale není to taková pecka. A když to naživo vidíte vlastně naši interakci,
tak si myslím, že tam se přijde o dost. No, minimálně u toho Cyberpunku, který má být vlastně jako hodně atmosférický, hodně jako neonovej, hodně jako kostýmý. U toho vánočního vančetu to bude spíš, doufám, snad nějaká jako sranda, takže tam možná by se to dalo zkousnout. No, ale to je samozřejmě na vás, jenom říkám svoji preferenci. Tak. A jo, jinak samozřejmě zítra nebude po hře každý Game Masterem, protože místo toho bude Cyberpunk. Bude nějaká náhrada? Asi to bude ve čtvrtek, ještě se musíme domluvit s Matyášem. Teď jsem na tom čete tak, že jediné, co dělám, je, že Cyberpunk, takže já úplně všechno ostatní ignoruju a až to dohrajeme, tak se asi opiju, protože to na poslední chvíli zase vykličkuju, doufám, a potom to začnu řešit. potom začnu řešit vánoční mančot, takže se ani neopiju. A potom až po vánoční mančotu se opiju. Takhle jsem to chtěl říct. A pak začnu řešit ty další věci. Uvidíme. Nějak vám dáme vědět na tom Discordu, to bychom se bavili asi. Určitě. Hlavně. Tak jo, tohle je teda samozřejmě od nás všechno. Já moc děkuji, že jste nás poslouchali, koukali jste se na nás. A zítra se přijďte podívat. A mějte se hezky a vidíme se zítra na Cyberpunku. Čau. Tento pořad vám přináší Fantazimag, nejčtenější médium v oblasti fantastiky. Phantom Print, přední české nakladatelství sci-fi a fantasy literatury a fantasyobchod.cz, největší e-shop pro všechny fanoušky fantastiky. V neposlední řadě bychom chtěli poděkovat všem našim patronům na startovači. Moc děkujeme.